Jde to, si myslím. Teda aspoň doufám. Podkreslující vážná hudba. Nazdar prasamete. Chci ti jednu říct. Ta skurvená kamera má 1000 debilních nastavení a já vůbec nevím, co s tím mám dělat. Mám už tohle? Jak to mám kurva vědět? Tohle je manuál. Teď jsem drz do stativu. Je na něm taky pár páček, o kterých absolutně netužím, co s tím mám dělat. Ale je to tak. Vůbec nevím. Očividně prostě jenom zkouším, co to ta kamera umí. Měl by to být ve Full HDčku, ale je tam další fakt 1000 nastavení, co se týče obrazu a podobných píčovin. Úplně mrdu z toho, ty vole. Ale já to zkouším. To je plý, není, vole. Teď?